Doktor Tereza Svobodová si založila brýle na nos a znovu si přečetla anonymní dopis, který ležel před ní na stole v její kanceláři na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Jako vedoucí katedry lingvistiky a jedna z mála expertů na forenzní lingvistiku v České republice byla často konzultována policií v případech, kde hrál klíčovou roli písemný projev. Ale tento případ byl jiný, osobnější a mnohem více znepokojující. Dopis dorazil ráno a byl adresovaný přímo jí. Rukopis byl pečlivě stylizovaný do tiskacích písmen, ale obsah byl chladivě hrozivý. Vaše práce pro policii skončí, nebo skončíte vy. Máte týden na to, abyste odmítla všechny případy a přestala pomáhat při odhalování nevinných lidí. Tohle není vtip. Tereza věděla, že její specializace na forenzní lingvistiku ji učinila cílem různých útoků. Za posledních 5 let pomohla vyřešit desítky případů, od falešných závětí po anonymní výhrůžky. Její schopnost analyzovat jazykové vzorce, syntaktické struktury a lexikální charakteristiky už poslala několik zločinců za mříže. Ale nikdy předtím jí nikdo přímo nevyhrožoval. Vzala telefon a zavolala na oddělení kriminální policie komisaři Petru Novákovi, s kterým nejčastěji spolupracovala. Petr byl zkušený vyšetřovatel, který pochopil hodnotu lingvistické analýzy dříve než většina jeho kolegů. Petře, potřebovala bych s vámi mluvit, řekla do telefonu. Dostala jsem výhružný dopis a myslím, že by vás mohl zajímat. Za hodinu seděl Petr v její kanceláři a studoval dopis přes plastový obal. Máte nějakou představu, kdo by vám mohl vyhrožovat? Několik možností, odpověděla Tereza. Minulý měsíc jsem svědčila v případu Vladimíra Kratochvíla, který dostal 5 let za falšování závěti. Předtím to byl případ vydírání, kde moje analýza pomohla odsoudit Martina Horáka. A pak je tu ještě kdo? Jiří Svoboda. Žádná příbuznost, dodala rychle. Odsoudili ho na základě mé analýzy anonymních výhrůžných e-mailů, které posílal své bývalé manželce. Dostal 2 roky podmíněně, ale během soudu mi vyhrožoval. Petr si zapisoval jména do bloku. Všechny 3 prověříme. Mezitím bych vás poprosil, abyste byla velmi opatrná a určitě mi pošlete kopii tohoto dopisu k analýze. Když Petr odešel, Tereza se vrátila k běžné práci, ale nedokázala se soustředit. Místo přípravy přednášek začala nevědomky analyzovat anonymní dopis, který dostala. Byla to profesní deformace. Nemohla se na žádný text dívat, aniž by automaticky zkoumala jeho lingvistické charakteristiky. Rukopis byl stylizovaný, ale přesto prozrazoval několik zajímavých detailů. Autor se snažil maskovat svůj přirozený styl písma, ale některé návyky byly příliš zakořeněné. Způsob, jakým psal písmeno R, nakloněné doprava s charakteristickým zavinutím na konci, byl velmi specifický. Stejně tak forma písmena G s neobvykle dlouhým spodním obloukem. Textová analýza byla ještě zajímavější. Ačkoliv se autor snažil psát jednoduchým jazykem, občas se mu vklouzly složitější konstrukce. Například věta Máte týden na to, abyste odmítla všechny případy, obsahuje kondicionál, který běžní mluvčí často používají nesprávně, ale zde byl použit gramaticky správně. To naznačovalo vzdělané osoby nebo někoho s lingvistickým vzděláním. Také použití slova nevinných místo vinných bylo zajímavé. Mohlo jít o překlep, ale v kontextu celého dopisu to vypadalo úmyslně. Autor si evidentně myslel, že lidé, kterým Tereza pomohla odsoudit, byli nevinní. Následující den přinesl další dopis. Tentokrát byl doručen přímo do její schránky doma. Obsahoval fotografii jejího bytu pořízené zvenčí a krátký text. Varování jste nebrala vážně. Příští upozornění bude jiné. Tereza okamžitě zavolala Petrovi. Eskaluje to. Někdo mě sleduje a fotografuje můj byt. Přijedu okamžitě, odpověděl Petr, a už se můžete stěhovat k někomu z příbuzných nebo přátel. Během hodiny byl Petr na místě s technikem a začali dokumentovat druhý dopis. Tereza mezitím zavolala své sestře Marii, která žila na druhé straně Prahy, a domluvili se, že u ní několik dní přespí. Ale zatímco se balila, nemohla si pomoct a začala analyzovat i druhý dopis.
Rukopis byl stejný jako u prvního. Stejné charakteristické rysy, stejná snaha o maskování. Ale text byl kratší a příměji hrozivý. Co jí ale zaujalo nejvíce, bylo použití slova upozornění místo varování. V prvním dopise autor použil varování, ale ve druhém přešel na upozornění. To mohlo být úmyslné, aby zmátl lingvistickou analýzu, nebo to mohlo prozradit něco o jeho přirozeném jazykovém návyku. Petr mezitím začal prověřovat 3 podezřelé z případů, na kterých Tereza pracovala. Vladimír Kratochvíl, odsouzený za falšování závěti, měl pevné alibi. Byl aktuálně ve vězení na Mírově. Martin Horák, vydírač, byl na podmíněném trestu, ale při kontrole byl doma a tvrdil, že o žádných dopisech neví. Nejzajímavější byl případ Jiřího Svobody. Ten sice dostal podmíněný trest, ale jeho současné bydliště bylo neznámé. Nedostavil se na několik kontrol u probačního úředníka a byl po něm vydán pátrací příkaz. Svoboda je hlavní podezřelý, řekl Petr Tereze, když ji večer navštívil u její sestry. Má motiv, možnosti i historii výhrůžek, ale zatím se nám ho nepodařilo najít. Mohla bych se podívat na ty původní e-maily, kvůli kterým byl odsouzen? Zeptala se Tereza. Možná najdu nějaké podobnosti se stylem anonymních dopisů. Petr jí následující den přinesl složku s původním případem Jiřího Svobody. Obsahovala přepisy 20 výhrůžných e-mailů, které posílal své bývalé manželce Zuzaně po jejich rozvodu. Tereziná původní analýza identifikovala několik charakteristických lingvistických rysů, které jednoznačně ukázaly, že všechny e-maily napsal stejný člověk. Když si nyní znovu prohlédla ty e-maily a porovnala je s anonymními dopisy, našla jak podobnosti, tak rozdíly. Některé syntaktické konstrukce byly identické, ale celkový styl byl jiný. V e-mailech byl Svoboda mnohem emotivnější a používal vulgarizmy, zatímco anonymní dopisy byly chladné a zdrženlivé. Není to tak jednoznačné, jak jsem doufala, řekla Petrovi. Jsou tam podobnosti, ale také významné rozdíly. Buď se Svoboda velmi snažil maskovat svůj styl, nebo to píše někdo jiný. Třetí dopis přišel další den, tentokrát na adresu Tereziné sestry. To bylo znepokojující. Útočník zřejmě věděl, kde se Tereza ukrývá. Schovávání nepomůže, stálo v dopise. Máte už jen 3 dny. Pokud nepřestanete pomáhat policii, bude to bolestné. Tentokrát Tereza zavolala Petrovi ještě předtím, než si dopis přečetla podruhé. Našel mě i u sestry, to znamená, že mě buď sleduje, nebo má jiný zdroj informací. Přemísťujeme vás na tajnou adresu, rozhodl Petr, a zdvojnásobujeme úsilí při hledání Svobody. Zatímco policie pátrala po Jiřím Svobodovi, Tereza pokračovala v lingvistické analýze všech 3 dopisů. Postupně začala rozpoznávat vzorce, které se snažila systematizovat. Rukopis měl několik charakteristických rysů, specifické tvary písmen R, G a Itzkratzkum, tendenci psát číslice ve specifickém stylu a zvláštní způsob psaní čárky, která byla vždycky trochu nad řádkem. V jazykové rovině si všimla několika zajímavých charakteristik. Autor často používal kondicionál v situacích, kde běžní mluvčí používají indikativ. Měl tendenci k formálnějšímu jazyku i v hrozivých zprávách. Používal některá slova specifickým způsobem, například upozornění versus varování. Syntax byla gramaticky správná, ale občas neobvykle složitá pro styl anonymních výhrůžek. Nejzajímavější ale bylo, že se v textech občas objevily obraty typické pro akademické prostředí. Například použití spojení v případě že místo běžnějšího když nebo tendence k pasivním konstrukcím. Petr, zavolala komisaři večer. Myslím, že náš pachatel může pocházet z akademického prostředí, možná dokonce z univerzity. To by vysvětlovalo, proč vás dokázal najít i u sestry, odpověděl Petr. Možná má přístup k univerzitním databázím, nebo zná někoho, kdo má. Tereza si uvědomila nepříjemnou možnost. Co když to není někdo z případů, na kterých jsem pracovala? Co když je to někdo z univerzity, kdo má problém s mojí prací pro policii?
Následující den začala diskrétně zjišťovat, kdo na univerzitě věděl o její práci na forenzní lingvistice. Seznam byl překvapivě dlouhý. Kolegové z katedry, studenti postgraduálního studia, administrativní pracovníci, kteří zpracovávali její konzultační smlouvy s policií. Mezi kolegy byla její práce pro policii dobře známá a většinou respektovaná, ale objevily se i kritické hlasy. Například docent Miroslav Krejčí z katedry české literatury několikrát veřejně kritizoval komercionalizaci lingvistiky a služebnost policie. Profesor Pavel Novotný ze sociologie zase argumentoval, že forenzní lingvistika je pseudověda s nebezpečnými důsledky pro spravedlnost. Tereza se rozhodla promluvit s několika kolegy o jejich názorech na její práci. Začala opatrně, jakoby shromažďovala materiál pro článek o etice forenzní lingvistiky. Docent Krejčí byl otevřeně kritický. Vaše práce je problematická, Terezo, řekl jí během rozhovoru v jeho kanceláři. Jazyk je příliš komplexní a proměnlivý na to, aby mohl sloužit jako důkaz u soudu. Kolik nevinných lidí jste pomohla odsoudit kvůli nesprávné interpretaci jazykových vzorců? Moje analýzy jsou vždy velmi opatrné, bránila se Tereza. Nikdy netvrdím 100% jistotu a vždy zdůrazňuji limity metody. To není dost, odpověděl Krejčí. Soudci a porotci vidí odborníka z univerzity a automaticky věří všemu, co říkáte. Vaše pseudovědecké metody dělají z jazyka zbraň proti spravedlnosti. Rozhovor byl nepříjemný, ale Tereza si všimla několika jazykových charakteristik v Krejčího projevu. Používal složitější syntax, měl tendenci k formálnímu vyjadřování a občas užíval slova neobvyklým způsobem. Další den se rozhodla navštívit profesora Novotného. Ten byl diplomatičtější, ale jeho kritika nebyla o nic méně ostrá. Problém není ve vaší odbornosti, Terezo, vysvětloval. Problém je v tom, jak je forenzní lingvistika používána justičním systémem. Vytváří falešnou iluzi objektivity tam, kde je subjektivita nevyhnutelná. Tereza si znovu všímala jazykových vzorců. Novotný měl tendenci používat pasivní konstrukce a formální jazyk podobný akademickému psaní. Ale jeho styl se zdál jiný než styl anonymních dopisů. Čtvrtý dopis přišel další den, tentokrát doručený na tajnou adresu, kde Tereza pobývala pod policejní ochranou. To bylo více než znepokojující. Znamenalo to, že útočník měl informace i z policejních kruhů. Posledního šance stál v dopise. Zítra ohlásíte, že končíte s prací pro policii, nebo se stane něco, co budete litovat celý život. Petr byl rozzuřený. Někdo z nás je krtek, nebo má pachatel jiný způsob, jak získávat informace. Tereza ale byla ještě více znepokojená lingvistickou analýzou čtvrtého dopisu. Rukopis byl stejný, ale textový styl se mírně změnil. Zejména věta posledního šance obsahovala gramatickou chybu. Správně by mělo být poslední šance. To bylo první gramatické pochybení v celé sérii dopisů. Buď se náš pachatel dostává pod tlak a začíná dělat chyby, nebo to psal někdo jiný, řekla Petrovi. Nebo se snažil udělat chybu úmyslně, aby zmátl analýzu, dodal Petr. Tereza se rozhodla pro riskantní krok. Chci uspořádat falešnou tiskovou konferenci. Oznámím, že končím s prací pro policii kvůli výhrůžkám. Možná to našeho pachatele uklidní a způsobí, že se prozradí. Petr nebyl od toho nadšen, ale souhlasil s plánem. Tiskovou konferenci uspořádali následující den na univerzitě. Tereza oznámila, že kvůli osobním důvodům a bezpečnostním obavám ukončuje všechnu spolupráci s policií v oblasti forenzní lingvistiky. Uvědomila jsem si, že někteří lidé vidí moji práci jako kontroverzní, řekla před kamerami. Nechci, aby má odborná práce byla zdrojem konfliktů nebo ohrožení. Reakce kolegů byla smíšená. Někteří vyjádřili podporu, jiní kritizovali ústup před výhrůžkami. Docent Krejčí její rozhodnutí veřejně chválil jako návrat k akademické objektivitě. Ale reakce, na kterou čekala, nepřišla. Žádný další dopis, žádný telefon, žádné další vyhrožování. Buď se pachatel spokojil s jejím ústupem, nebo věděl, že jde o lest.
Týden po tiskové konferenci se situace dramaticky změnila. Petr zavolal ráno ve velkém rozrušení. Terezo, máme problém. Jiří Svoboda je mrtvý. Našli ho včera večer v Motole. Zastřelili ho před 3 dny. To znamená, že Svoboda nemohl napsat poslední dopisy, řekla Tereza. Náš pachatel je někdo úplně jiný. Nebo Svoboda pracoval s někým dalším, odpověděl Petr. Musíte se vrátit k analýze všech dopisů. Možná jsme něco přehlédli. Tereza se pustila do nejdetailnější analýzy, jakou kdy dělala. Rozložila si všechny 4 dopisy na stole a začala systematicky porovnávat každý aspekt rukopisu i textu. Postupně začala rozpoznávat subtilní změny ve stylu. První 2 dopisy byly psané podobným způsobem, ale 3. a 4. ukázaly mírné odchylky. Například tvar písmene A se ve 3. dopise mírně změnil a ve 4. se objevily nové charakteristiky rukopisu. V textové rovině byly rozdíly ještě jasnější. Zatímco první 2 dopisy měly konzistentní formální styl, 3. začal užívat více emotivních výrazů a 4. obsahoval už zmíněnou gramatickou chybu. Myslím, že dopisy psali nejméně 2 různí lidé, řekla Petrovi. První 2 možná napsal Svoboda podle instrukcí někoho dalšího. 3. a 4. už psal někdo jiný. To by vysvětlovalo, proč pozdější dopisy obsahovaly informace, které Svoboda nemohl mít, odpověděl Petr. Tereza se rozhodla ještě jednou promluvit s kolegy z univerzity. Tentokrát ale použila jinou strategii. Místo toho, aby se ptala na jejich názory na forenzní lingvistiku, požádala několik z nich o pomoc s výzkumným projektem. Připravuji studii o anonymních textech, řekla docentu Krejčímu. Mohli byste mi napsat krátký anonymní text na jakékoliv téma? Potřebuji vzorky rukopisů různých lidí. Krejčí souhlasil a napsal krátký text o problémech moderní lingvistiky. Když si Tereza později prohlédla jeho rukopis, našla několik podobností s anonymními dopisy, ale také významné rozdíly. Stejnou prosbu adresovala profesoru Novotnému a několika dalším kolegům. Postupně sbírala vzorky rukopisu a jazykového stylu různých lidí z univerzity. Průlom přišel nečekaně. Když požádala o vzorek rukopisu svou vlastní asistentku Annu Krásnou, mladou doktorantku specializující se na historickou lingvistiku, něco se jí zdálo povědomé. Anin rukopis měl některé charakteristiky podobné anonymním dopisům, zejména specifický tvar písmen giši a xkr. Ale ještě více znepokojující byly jazykové podobnosti. Anna měla tendenci užívat formálnější jazyk i v neformálních situacích, často používala kondicionál místo indikativu a měla specifické návyky v interpunkci. Všechny tyto rysy se objevovaly v anonymních dopisech. Tereza se rozhodla Annu diskrétně testovat. Během rozhovoru o jejich výzkumných projektech začala pozorně sledovat její jazykové návyky a reakce na určitá témata. Co si myslíte o mé práci pro policii? Zeptala se Anny přímo. Anna se zdála nervózní. Myslím, že je kontroverzní. Někteří lidé mohou cítit, že forenzní lingvistika je používána nespravedlivě. V jakém smyslu nespravedlivě? No, možná někdy odsuzuje nevinné lidi na základě nedokonalých analýz, odpověděla Anna, ale její hlasová intonace byla zvláštní. Tereza si všimla několika zajímavých věcí. Anna použila slovo nevinné, stejně jako autor prvního anonymního dopisu. Také její syntaktická struktura byla podobná stylu dopisu, ale nejdůležitější bylo její chování. Anna se zdála nervózní a vyhýbala se očnímu kontaktu. To samo o sobě nic nedokazovalo, ale v kombinaci s jazykovými podobnostmi to bylo podezřelé. Tereza se rozhodla promluvit s Petrem. Myslím, že jsem našla našeho pachatele. Je to moje vlastní asistentka. Jste si jistá? Zeptal se Petr skepticky. Ne úplně, ale je tam dost podobností na to, aby to stálo za vyšetřování. Petr souhlasil s diskrétním sledováním Anny Krásné. Mezitím Tereza pokračovala ve své vlastní analýze. Požádala Annu, aby jí pomohla s výzkumem. Tentokrát měla napsat delší text na téma anonymity v lingvistice.
Text, který Anna napsala, byl lingvisticky fascinující. Obsahoval mnoho charakteristik, které se objevovaly v anonymních dopisech. Formální styl, specifické syntaktické konstrukce, charakteristické užívání určitých slov. Ale co bylo nejzajímavější, Anna v textu argumentovala, že forenzní lingvistika může být nebezpečná pro spravedlnost, protože obvinuje nevinné lidi na základě subjektivních interpretací jazykových vzorců. To byla téměř přesná parafráze myšlenek z prvního anonymního dopisu. Tereza zavolala Petrovi. Mám to. Anna Krásná je náš pachatel, nebo alespoň jeden z nich. Máte důkazy? Lingvistické důkazy ano, právní důkazy zatím ne, ale jsem si skoro jistá. Petr uspořádal přípravu na zatčení Anny Krásné, ale den před plánovanou akcí se situace komplikovala. Anna nepřišla na univerzitu a na jejím bytě nikdo nebyl doma. Buď dostala tip, nebo začala podezírat, že jsme jí na stopě, řekl Petr. Tereza si uvědomila nepříjemnou možnost. Možná jsem byla příliš přímočará při testování. Možná si uvědomila, že ji podezírám. Pátrání po Anně Krásné trvalo 3 dny. Nakonec ji našli v malém hotelu v Brně. Při zatčení se nebránila a vypadala spíše úlevou než překvapením. Věděla jsem, že mě chytíte, řekla při prvním výslechu. Vlastně jsem byla překvapená, že to trvalo tak dlouho. Proč jste to dělala? Zeptala se Tereza, která byla přítomna výslechu jako expert. Protože vaše práce škodí nevinným lidem, odpověděla Anna. Forenzní lingvistika není věda. Je to pseudovědecké kouzlo, které používáte k odsuzování lidí na základě toho, jak píšou. Ale proč jste konkrétně cílila na mne? Anna se chvíli zamyslela. Protože jste nejznámější expert v této oblasti. Pokud by se vám něco stalo nebo byste přestala pracovat, možná by jiní lingvisté pochopili, že forenzní lingvistika je nebezpečná cesta. A co Jiří Svoboda? Jak se dostal do tohoto případu? Anna vypadala překvapeně. Jiří Svoboda? Kdo to je? Tereza se podívala na Petra. Myslím, že Anna neví o spojení se Svobodou. Možná to byla náhoda, že jsme si ho vybrali jako hlavního podezřelého. Dalším výslechem se ukázalo, že Anna pracovala sama. První 2 dopisy skutečně napsala ona, ale použila Jiřího Svobodu jako červenou stopu. Věděla o jeho případu z policejních spisů, které měla přístup prostřednictvím Tereziných konzultačních materiálů. Chtěla jsem, abyste si myslela, že to je někdo z vašich starých případů, vysvětlila Anna. Myslela jsem, že to odvrátí pozornost od univerzity. Ale proč jste zabila Svobodu? Zeptal se Petr. To jsem nebyla já, protestovala Anna. O jeho smrti jsem se dozvěděla ze zpráv jako všichni ostatní. Vyšetřování smrti Jiřího Svobody ukázalo, že byl zabit během rvačky v hospodě. Nemělo to žádnou souvislost s anonymními dopisy. Byla to skutečně jen nešťastná náhoda, která komplikovala vyšetřování. Anna Krásná byla obviněna z vydírání a výhrůžek. Během soudního procesu Tereza svědčila o lingvistické analýze, která vedla k jejímu odhalení. Ironií osudu byla její vlastní metoda použitá proti své studentce. Je to paradox, řekla Tereza Petrovi po skončení soudu. Chtěla dokázat, že forenzní lingvistika je nespolehlivá, ale právě forenzní lingvistika ji odhalila. Anna dostala 2 roky podmíněně za výhrůžky a vydírání. Během procesu několikrát argumentovala, že její činy byly motivované snahou ochránit spravedlnost před nebezpečnou pseudovědou. Po skončení případu se Tereza vrátila ke své práci na univerzitě i ke spolupráci s policií. Ale případ Anny Krásné ji přiměl k hlubšímu zamyšlení nad etikou forenzní lingvistiky. Anna měla v něčem pravdu, řekla při přednášce na mezinárodní konferenci o forenzní lingvistice. Naše metody nejsou dokonalé a mohou být zneužité. Musíme být velmi opatrní v tom, jak prezentujeme naše výsledky a vždy zdůrazňovat jejich limity. Začala pracovat na nových standardech pro forenzní lingvistiku, které by snížily riziko nesprávných interpretací. Také se zasadila o lepší vzdělávání soudců a právníků v oblasti lingvistických důkazů. Případ také změnil její pohled na výuku.
začala více zdůrazňovat etické aspekty lingvistiky a nebezpečí zneužití vědeckých metod. Její studenti se tak učili nejen techniky analýzy, ale i odpovědnost, která s nimi přichází. Petr se stal odborníkem na případy zahrnující lingvistickou analýzu. Založil speciální tým, který kombinoval tradiční vyšetřovací metody s pokročilými lingvistickými technikami. Ten případ nás naučil, že nejnebezpečnější nepřátelé jsou často ti nejbližší, řekl na konferenci policejních vyšetřovatelů. Anna Krásná měla přístup k vnitřním informacím, rozuměla metodám, které jsme používali a mohla je použít proti nám. O rok později dostala Tereza další anonymní dopis. Tentokrát ale nebyl výhružný. Byl to dopis od bývalého studenta, který jí děkoval za inspiraci k práci v oblasti forenzní lingvistiky. Váš případ s Annou Krásnou mě naučil, jak důležité je používat naše vědomosti odpovědně, napsal. Rozhodl jsem se specializovat na pomoc nevinně obviněným lidem prostřednictvím lingvistické analýzy. Tereza si uvědomila, že i z nejtragičtějších situací může vzejít něco pozitivního. Případ Anny Krásné byl varováním, ale také příležitostí ke zlepšení jejich metod a zvýšení etických standardů. Několik let později se na Terezu obrátila Mezinárodní organizace pro forenzní vědy s nabídkou vedení globálního výzkumného projektu o standardizaci forenzní lingvistiky. Cílem bylo vytvořit mezinárodní protokoly, které by snížily riziko chyb a zneužití. Chceme, abyste vedla tým, který vytvoří nové standardy pro forenzní lingvistiku, vysvětlil jí ředitel organizace. Váš příklad ukazuje, jak důležité je kombinovat technickou expertízu s etickou odpovědností. Tereza nabídku přijala a následující 3 roky cestovala po světě, konzultovala s kolegy z různých zemí a pracovala na vytvoření komplexního rámce pro odpovědné používání forenzní lingvistiky. Výsledkem byl Mezinárodní kodex, který stanovil jasná pravidla pro lingvistickou analýzu v soudních řízeních. Kodex vyžadoval, aby experti vždy jasně definovali limity svých metod, poskytovali statistické odhady spolehlivosti a nikdy neprezentovali své výsledky jako absolutní pravdu. Forenzní lingvistika je mocný nástroj, řekla na závěrečné konferenci projektu. Ale jako každý mocný nástroj může být použit jak k dobru, tak ke škodě. Naše odpovědnost je zajistit, aby byl používán pouze k dobru. Mezitím pokračovala i její spolupráce s Petrem Novákem na konkrétních případech. Jejich tým se stal uznávaným specialistou na složité případy zahrnující analýzu textu. Jedním z nejzajímavějších případů byl případ falšování historických dokumentů. Soukromý sběratel koupil za několik milionů korun údajně autentické dopisy českých králů z 14. století. Když se ukázalo, že jde o falešné, policie požádala Terezu o lingvistickou analýzu. Problém je v tom, že jazyk se za těch 700 let dramaticky změnil, vysvětlovala Petrovi. Ale autor falešných dokumentů udělal několik chyb. Použil jazykové konstrukce, které se objevily až v 16. století a některá slova měla nesprávný tvar pro 14. století. Analýza vedla k odhalení celé sítě padělovatelů historických dokumentů, která operovala po celé Evropě. Tereza se stala klíčovou expertkou v této oblasti a pomohla identifikovat desítky falešných historických textů. Další fascinující případ se týkal kybernetické šikany. Skupina teenagerů systematicky terorizovala své spolužáky prostřednictvím anonymních zpráv na sociálních sítích. Tradiční vyšetřovací metody selhaly, protože útočníci používali sofistikované nástroje pro maskování své identity. Tereza analyzovala stovky anonymních zpráv a dokázala identifikovat charakteristické jazykové vzory jednotlivých autorů. Každý člověk má jedinečný jazykový otisk, vysvětlovala rodičům obětí. I když se snaží maskovat svou identitu, určité návyky jsou příliš zakořeněné na to, aby je mohl úplně skrýt. Díky její analýze byli identifikováni všichni členové skupiny a případ byl vyřešen. Několik z nich bylo poslané na specializované terapie zaměřené na kybernetickou šikanu, ale ne všechny případy skončily úspěšně.
Tereza se také setkala s limity svojí metody. V jednom případě její analýza vedla k nesprávnému podezření na nevinného člověka, což ji velmi zasáhlo. Musel jsem strávit 3 měsíce v předběžné vazbě kvůli mé chybné analýze, řekl jí později ten muž. Rozumím, že se snažíte pomoci, ale vaše chyba měla na můj život devastující dopad. Tento případ Terezu hluboce poznamenal. Uvědomila si, jak velkou odpovědnost nese, když poskytuje lingvistické expertízy pro soudní řízení. Rozhodla se ještě více zpřísnit své standardy a zavést dvojí kontrolu všech analýz. Jeden nevinný člověk obviněný kvůli mé chybě je jeden příliš mnoho, řekla Petrovi. Musím najít způsob, jak snížit riziko chyb na absolutní minimum. Začala spolupracovat s matematikem a statistikem na vývoji nových metod pro hodnocení spolehlivosti lingvistických analýz. Výsledkem byl sofistikovaný systém, který dokázal poskytnout přesné statistické odhady pravděpodobnosti správnosti lingvistické analýzy. Systém byl testován na stovkách známých případů a ukázal se jako velmi spolehlivý. Pomohl snížit počet chybných identifikací téměř na 0. O několik let později se na Terezu obrátil zvláštní případ. Policie obdržela sérii dopisů, které obsahovaly detailní popisy nespáchaných vražd. Dopisy byly psané tak sugestivně a detailně, že vyvolaly obavy, že autor plánuje skutečné vraždy. Nejděsivější na těch dopisech je jejich literární kvalita, řekla Petrovi. Autor má evidentně talent na psaní a hluboké znalosti kriminalistiky. Může jít o spisovatele nebo novináře. Lingvistická analýza ukázala několik zajímavých charakteristik. Autor používal sofistikovaný slovník, měl výbornou znalost gramatiky a vykazoval znaky pokročilého vzdělání. Také jeho znalost forenzních postupů byla neobvykle detailní. Tento člověk buď studoval kriminalistiku, nebo má přístup k policejním materiálům, řekla Tereza. Také píše s profesionální kvalitou. Možná je to skutečně spisovatel. Petr začal prověřovat spisovatele a novináře specializující se na kriminální literaturu. Seznam byl dlouhý, ale Terezína analýza pomohla zúžit okruh podezřelých. Klíčové bylo zjištění, že autor používal některé archaizmy, zastaralé jazykové formy, které se už běžně nepoužívají. To naznačovalo starší osobu nebo někoho, kdo studoval historickou češtinu. Hledáme někoho staršího, 50 let, s filologickým vzděláním, řekla Petrovi. Pravděpodobně má vzdělání v češtině nebo historii. Vyhledávání vedla k Františku Novákovi, 70letému emeritnímu profesoru české literatury. Novák napsal několik knih o historii detektivky a byl známý svými erudovanými přednáškami o kriminální literatuře. Při domovní prohlídce u Nováka našli rukopisy všech anonymních dopisů, stejně jako rozsáhlé poznámky o plánovaných literárních vraždách. Nebyl jsem nikdy v úmyslu někoho zabít, vysvětloval Novák během výslechu. Byl to literární experiment. Chtěl jsem zjistit, zda dokážu napsat tak přesvědčivé popisy vražd, aby vyvolali policejní vyšetřování. Ale proč jste to poslal policii? Zeptala se Tereza. Protože to bylo součástí experimentu. Chtěl jsem otestovat, jak efektivní jsou moderní vyšetřovací metody při analýze textu. Novák dostal podmíněný trest za vyvolání planého poplachu. Ale jeho případ otevřel zajímavé otázky o hranicích mezi uměním a kriminalitou. Je to paradox, řekla Tereza na konferenci o forenzní lingvistice. Člověk, který studoval literaturu celý život, se stal objektem lingvistické analýzy kvůli své vlastní literární tvorbě. Případ také ukázal, jak důležité je rozlišovat mezi skutečnými hrozbami a literárními experimenty. Tereza začala pracovat na metodách pro identifikaci fiktivních textů versus skutečných kriminálních plánů. Její kariéra pokračovala dalších 20 let. Během této doby pomohla vyřešit stovky případů, od banálních anonymních dopisů po složité mezinárodní kriminální konspirace. Jedním z posledních velkých případů její kariéry byl případ mezinárodní sítě obchodníků s lidmi. Organizace používala sofistikované kódy v e-mailové korespondenci, která na první pohled vypadala jako legitimní obchodní komunikace.
Používají obchodní terminologii jako kód, vysvětlila Petrovi, který mezitím povýšil na vedoucího oddělení organizovaného zločinu. Když píšou o dodávce zboží, ve skutečnosti mluví o převozu lidí. Kontrola kvality znamená výběr obětí. Tereza dokázala rozluštit kód a zmapovat celou strukturu organizace. Její analýza vedla k zatčení desítek lidí ve 12 zemích a zachránění stovek obětí obchodování s lidmi. To byl jeden z nejdůležitějších případů mé kariéry, řekla na své rozlučkové přednášce na univerzitě. Ukázal mi, že forenzní lingvistika může skutečně zachraňovat životy. Když Tereza odcházela do důchodu, zanechala po sobě obor, který se za její kariéry dramaticky změnil. Z okrajové specializace se stala respektovaná vědecká disciplína s jasně definovanými standardy a mezinárodním uznáním. Její studenti se rozišli po celém světě a založili nové programy forenzní lingvistiky na univerzitách v Evropě, Americe i Asii. Metody, které vyvinula, se staly standardem v oboru. Nejdůležitější věc, kterou jsem se naučila za svou kariéru, řekla na své poslední přednášce, je, že jazyk nikdy nelže. Lidé mohou lhát, mohou se snažit maskovat svou identitu, ale jejich jazyk vždy prozrazuje něco o tom, kdo skutečně jsou. Každé slovo, každá věta, každý text obsahuje otisk osobnosti svého autora. Naší úlohou jako lingvistů je tyto otisky číst a interpretovat odpovědně a eticky. Po odchodu do důchodu pokračovala Tereza v práci jako konzultantka pro nejkomplikovanější případy. Také napsala několik knih o forenzní lingvistice, které se staly základní literaturou pro studenty oboru. Jedna z jejich knih, Písmo nesklame, úvod do forenzní lingvistiky, se stala mezinárodním bestsellerem a byla přeložena do 20 jazyků. V knize popisuje nejen technické aspekty oboru, ale také etické dilema a lidské příběhy, které se skrývají za každým případem. Její poslední kapitola je věnována případu Anny Krásné a ponaučení, které z něj vzešla. Každý text má svého autora, každé slovo svůj původ, píše v závěru knihy. Naší úlohou není soudit, ale pouze odhalit pravdu. Ta pravda může být nepříjemná, může bolet, ale vždy stojí za to, aby byla odhalena. Tereza zemřela v požehnaném věku 85 let, obklopená svými studenty, kolegy a přáteli. Na její pohřeb přišly stovky lidí z celého světa, lingvisté, policisté, soudci, ale také lidé, kterým její práce pomohla najít spravedlnost. Petr Novák, který zůstal jejím nejbližším spolupracovníkem až do konce, pronesl na pohřbu památeční řeč. Tereza Svobodová změnila způsob, jakým přemýšlíme o jazyku a spravedlnosti, řekl. Ukázala nám, že slova mají moc nejen komunikovat, ale také odhalit pravdu. Její dědictví bude žít v každém případě, který vyřešíme pomocí metod, které vyvinula. Ale její největší dědictví není v technikách nebo metodách. Je to v etických standardech, které stanovila pro náš obor. Naučila nás, že s mocí analyzovat jazyk přichází velká odpovědnost za spravedlnost a pravdu. Na budově Filozofické fakulty Univerzity Karlovy byla odhalena pamětní deska s nápisem Profesor. Doktor Tereza Svobodová, 1940 až 2025. Zakladatelka české forenzní lingvistiky, Písmo nesklame. Její kancelář byla přeměněna na Muzeum forenzní lingvistiky, kde jsou vystaveny některé z jejich nejslavnějších případů. Studenti z celého světa sem přijíždějí studovat její metody a inspirovat se její prací. Instituce forenzní lingvistiky, kterou založila, pokračuje v její práci. Každý rok vyřeší stovky případů pomocí metod, které vyvinula Tereza Svobodová. Každý vyřešený případ je malým pomníkem její práce. A někde v policejních archivech leží tisíce případů, které byly vyřešeny díky analýze textu. Každý anonymní dopis, každý výhružný e-mail, každý falešný dokument, vše bylo analyzováno, rozluštěno a použito ke službě spravedlnosti. Tereza Svobodová měla pravdu. Písmo nesklame. A díky její práci se spravedlnost může spolehnout na sílu slov a jazyka při hledání pravdy v nejtemnějších zákoutích lidské duše. Dnes
Když se policisté setkají s anonymním textem, když potřebují identifikovat autora výhružného dopisu nebo rozluštit zakódovanou komunikaci, používají metody a principy, které vyvinula Tereza Svobodová. Její duch žije v každé analýze, v každém rozluštěném případu, v každé nalezené pravdě. A tak pokračuje nekonečný zápas mezi pravdou a lží, mezi spravedlností a zločinem. Ale díky práci lidí jako Tereza Svobodová má pravda mocnou zbraň v podobě vědy o jazyku. Neboť ačkoliv lidé mohou lhát, jejich jazyk vždy říká pravdu těm, kteří umí naslouchat.